Čau lidi, já jsem T-Rex a jdeme si vystřelit z prodavaček. Jo. Začínáme teď. Jdeme furt dál, pozor. Ale potom musíme muset. Teď musíme předstírat, že nic. Jo, ještě může hrát. Hrajeme. Počkej, já hraju, ne? To nejde tímhle? Asi ne. Sakryš. Musíme jít. Jdeme dál. Pozor, za chvilku vyjde velký teenager. Vyjde velký teenager. Nerozměnil. Jsem si zapomněl. Nerozměnil, ne.